Ahoj, mé jméno je Eva, je mi 20 let a bydlím v Krasohlídkově. Tohle je náš dům. Bydlíme tu s mojí mámou, bydlíme na vesnici, takže je to tu takové venkovské. Viděli jste kuchyň, obejvák a tohle je ložnice mojí mámy. Tady je koupelna, no a můj pokoj. Tohle je můj úplně největší miláček, je to papoušek Žako a jmenuje se Jack. A tohle je můj druhý miláček, je to moje auto. Pracuji v baru u tří plameňáků, jsem tu docela spokojená, ale nebyla to moje vysněná práce. Chtěla jsem pracovat jako návrhářka oblečení, ale nějak mi to nevyšlo. Příležitostně pracuji také jako DJka, takže pracuji většinou v noci a přes den spím. Tohle je moje nejlepší kamarádka, pracuje taky v baru, takže se s ní vídám dost často. A když zrovna nepracujeme, tak se bavíme na diskotékách a tak. Já jsem strašně ujetá na řetízky a náramky, různý čelenky, doma jich mám plno a pořád nějaký nový sbírám. Do téhle soutěže mě přihlásil jeden můj zákazník v baru. Jsem mu vděčná za to, že tu jsem a pokud se líbím i vám, dávejte mi své hlasy.